to 1-0. No a pak bych řekl, že jsme to chtěli hned vyrovnat a to byla ta největší chyba, že jsme nehráli pořád tu svoji hru, co jsme hráli a první půli a byli jsme za to potrestaný. Hlavní důvod teda ten potom, že jsme to chtěli ještě nevyrovnat, než to má. No právě, že jsme měli hrát s větší trpělivostí ještě, bylo to 1-0, prohrávali jsme dobře, ale měli jsme půl hrát, jak jsme hráli první půli. Čekat na tu šanci, která by třeba přišla v 80. 90. minutě, ale aby to byl pořád 1-0, takhle jsme se zabili sami. Odehrali jsme ještě první poločas, dneska jsme podle mě odehráli dobře, měli jsme některé šance, byl lepší soupeř. Druhý poločas jsme přestali hrát, nevím z jakého důvodu, dostali jsme rychle dvě branky a už je bylo to zápas. Co vy osobně spekuluje se, že příští sezóně možná budete hrát tady? Nezvykal jste si na trávník, že možná půjdete sem do Jablonského Galatasaray? No, tak spekuluje se, píše se, ale já se nemám soustředěn na Jihlavu. Ještě máme 4 kol do konce a uvidíme, co bude brát. Mluvil už s vámi o tom? Sice první počas byl bídný a druhý počas byl pevně něčím jiným a zase viděli jsme spolu. A věříte tomu, že skutečně tolik hráčů přijde a tolik odejde? Já si myslím, že pan Belza to schopný je, že když poslední co řekne, tak jako to pak ne. Jo. Určitě nejvící gol. Na tréninku jsem také trefal. Ale, občas na tréninku, když máme volnou práci prostě nebo volný čas na tréninku, tak někomu řeknu, ať mi to z půlky kopne, ale to zkusíme. Že to je sen Davida Lafaty dát? Vím, já si to pamatuju, že když tady vlastně hrával, tak vlastně to říkal do televize, nebo jak to říkal, takže si to pamatuju. Co bys mu zkázal teď? Tak, já věřím, že ten gol dá, ale ve středu ho nedá. Michal Špitek je tam stolu, tak na konci ještě se hlavně asi soustředí na to, ten gol nedostal, že? No přesně tak, ale jsme si říkali, prostě tomu ten bal musí se odpálit kamkoliv, jít za tribunu, prostě ať se ta stovka konečně udělá, no a podařilo se, takže Špiťákovi gratuluju a že se to zasloužil. Bylo to velká úloha, je pro vás jako to? No, docela jo, protože na tu stovku čeká docela dlouho. No. Tak jo, díky. Jo. Já se ještě tam, co vám říkal trenér o poločase, že taková změna těch dvou poločasů, první byl takový nevýrazný, jednou se vystřelil na bránu. No, tak byl tam velký humbuk v kabině, že seřval nás, prostě řekli jsme si, že musí být větší pohyb a nevím, čím to bylo, jestli bylo fakt jako dusno, mně se třeba osobně špatně dýchalo, ale druhý počas už to bylo prostě